Pojďme k poslednímu tématu. Už pozítří začne Mezinárodní hudební festival v Českém Krumlově. Oficiální tváří jubilního 20. ročníku je legendární pěvec král opery Plácido Domingo. Ten ale není jedinou operní hvězdou. Pojďme k poslednímu tématu. Už pozítří začne Mezinárodní hudební festival v Českém Krumlově. Oficiální tváří jubilního 20. ročníku je legendární pěvec král opery Plácido Domingo. Ten ale není jedinou operní hvězdou. Festival totiž zahájí Ramón Vargas, kterého kritika označuje za pěvce pěvců a za nejlepší operní hlas 21. století. Dobrý večer, pane Vargasi. Hola, buenas noches. Dobrý večer. Vy vystupujete v nejlepších operních domech světa, vystupujete v La Scale, vystupujete ve Vídeňské státní opeře. Už pozítří budete vystupovat v Pivovarnické zahradě v Českém Krumlově. Je to rozdíl mezi jednotlivými, řekněme, scénami a potom tak komorní prostor, jako je malé město Český Krumlov někde na jihu České republiky? Není to tak malé, protože já tam budu zpívat pro spoustu lidí. A kromě toho je to festival na otevřené scéně, na čerstvém vzduchu, takže to je velmi zvláštní věc. A když zpívám, tak zpívám úplně stejně, ať je to ve slavném operním domě nebo v méně slavném místě. Co to znamená? Znamená to, že pro vás, řekněme, ta interakce s publikem, které bezesporu je jiné v Itálii, bezesporu je jiné ve Spojených státech amerických a pravděpodobně bude jiné v Krumlově, není tak důležitá? Je velmi důležitá. Tato interakce je důležitá, ale publikum v České republice je velmi emotivní. A já mám velké štěstí, že jsem v Praze už zpíval před 6 lety ve Smetanově síni na koncertě a vím tedy, že publikum v České republice zná hudbu, je velmi citlivé a pro mě je velmi důležité zde zpívat a jsem tomu rád. Mně se téměř nechce věřit, že to, co říkáte, že české publikum je temperamentní a emocionální, že to není jen, řekněme, zdvořilostní věta člověka, který přijíždí do České republiky, protože o Češích se dá říct kde co jiného, ale ne, že je spontánně emocionální české publikum. Já si myslím, že v hudbě to opravdu platí. Protože máte obrovskou hudební tradici a mohu říci, že totéž se říká i o některých dalších národech, například o Japoncích, že se velmi kontrolují, ale když se jim zpívám, tak je to publikum, které je také velmi otevřené, velmi spontánní a opravdu mě vůbec nepřekvapuje, že publikum zde v České republice je takovéto velkorysé a velmi se věnuje hudbě. Když se mluví o tom, jakým způsobem pracuje například rockový zpěvák s publikem, tak ta interakce, ta zpětná vazba je jasná. Funguje to i u operního pěvce, u tenora. Ptám se na to, jestli odvedete stejně skvělý výkon před publikem, které vám předvádí standing ovation a před publikem, které by obrazně řečeno spalo. Ne, protože když publikum spí, tak je to určitě naše chyba. Protože my musíme hudbu udělat zajímavou a hudba zajímavá je, protože lidé, kteří přijdou na rock, to je opravdu jiné publikum. Ale když se rock dělá dobře, tak je to dobrá hudba. A když se opera udělá špatně, tak je to špatná hudba. Všechno je třeba dělat dobře, aby hudba měla úroveň. A to je nejdůležitější. Je nejdůležitější, aby se dobře zpívalo a lidé potom publikum má také úroveň, kterou si zaslouží. Mimochodem, když už mluvíme o publiku a jeho, řekněme, naladění a o vztahu k tomu danému vystupujícímu pěvci, tak vy jste přece do New Yorkské metropolitní opery nastoupil po Pavarotim. To je velice, nebo mohla by to být velice svazující situace. Pamatujete si na to první vystoupení, kdy jste před to publikum předstoupil v pozici, ve které to publikum bylo zvyklé vídat někoho jiného?
No, bueno, en realidad fue una experiencia muy, muy... Byla to neuvěřitelná zkušenost. Protože když skončilo to představení, tak jsem se vlastně prezentoval před tím publikem, které mě vůbec neznalo. Nikdy mě neslyšeli, já jsem tehdy byl poprvé v Metropolitní opeře v New Yorku. A pravda je, že jsem měl ovace ve stoje, tak to bylo velmi emotivní, bylo to jedinečné. A myslím si, že to nebylo nakonec tak hrozné, protože jedna z uvaděček byla tehdy latinoameričanka a ta mi to říkala. Přišel tam pár manželský, který když zjistili, že nebude zpívat Pavarotti, tak chtěli odejít. A ona jim řekla, ale už nemůžete odejít, protože zavíráme, ale zůstaňte, protože myslím, že se vám to bude opravdu líbit. A když potom skončilo to představení, tak tito manželé za ní přišli a děkovali jí za to, že jim dobře poradila. Takže to opravdu byla ještě asi daleko větší satisfakce, než ty ovace, které jsem nakonec měl. Řekněte mi prosím ještě krátce, pane Vargasi, co budete zpívat v Českém Krumlově? Budu zpívat takový zajímavý program, na který dám známější i méně známé operní árie a budou tam takové i ty hity z Tosky, Luči van Testele, bude to Rossiniho hudba, která je zábavná. Myslím si, že ten program bude hezký a určitě bude pro všechny zábavný, protože jsem myslel na to, aby se všem líbil a doufám, že přijde hodně lidí. Tak pane Vargasi, děkuji pěkně za návštěvu, ať se vám daří. Naschledanou. Gracias.